Vítám vás u další části typu o klávesových zkrátkách. Dneska se podíváme na ty, které nám pomáhají při práci s textovým editorem. Času, který trávíme prací s textem, není málo. Pokud píšete nebo upravujete text, výrazně vám usnadní a urychlí pohyb v něm zkratky, kontrol a šipky. Pomocí horizontálních šipek se budete pohybovat po slovech, pomocí vertikálních po celých odstavcích. Nemusíte pak pracně hledat myš nebo se pomalu posouvat po jednotlivých znacích. Horizontální posouvání navíc můžete využít i v rámci ketu. Pokud potřebujete text pro další úkony označit, můžete si pomoct klávesami Shift a horizontálními šipkami, kde pohodlně vybíráte po jednotlivých znacích. Když naproti tomu chcete označit celá slova nebo odstavce, kombinujete klávesové zkratky Ctrl, Shift a šipky. Pokud zrovna pracujete v textovém editoru, píšete mail nebo si jen děláte poznámku, kterou je třeba formálně odlišit, existuje na to jednoduchý recept. Styl písma můžete změnit z tučného na kurzivu nebo ho podtrhnout pomocí klávesových zkratek Ctrl-B, Ctrl-I a Ctrl-U. Dříve se mi stávalo, že jsem při psaní sledoval klávesnici a zapomněl nechtěně zapnutý caps lock. Text, který mi vznikl, jsem pak pracně mazal a psal znova. Až později jsem zjistil, že si můžu pomoct klávesovou zkratkou Shift plus F3. Pomocí této zkratky můžu nastavit v označeném textu velikost písma, buď že budou všechna velká, všechna malá, anebo jen první velké. Pokud během dne na počítači opakujete některé úkony, zkuste si na ně najít klávesovou zkratku. Ušetříte tak spoustu času. Tohle byl přehled těch nejdůležitějších a nejfrekventovanějších klávesových zkratek. Pokud byste chtěli objevovat další, tak pod videem jsme pro vás nachystali odkazy na klávesové zkratky od Microsoftu a od Macu. Jen těžko budeme popírat, že psaní všema 10 přináší ovoce. Mám pro vás tipy na weby, kde se tuto dovednost můžete zdarma učit postupně, v dobře připravených lekcích a kde můžete trénovat. Líbí se mi český web nedatluj.cz. Po bezplatné registraci u nich můžete absolvovat přehledný kurz. Další portál, který bych rád zmínil, je psaní-10.cz, kde si můžete nahrát svoje texty a trénovat tak na dokumentech, na které jste zvyklí. A pro ty, kteří si chtějí zlepšit svou rychlost a přesnost psaní v cizím jazyce, doporučuji portál typingstudy.com, kde si můžete vybrat z více jak 100 jazyků, ve kterých budete trénovat. Pro zábavu a poměření sil s vašimi kolegy nebo s lidmi z celého světa můžete zkusit web play.typerace.com. Ať už budete trénovat psaní kdekoliv, doporučuji si svou rychlost zaznamenávat. Rychlost bývá uváděna buď ve znacích nebo slovech za minutu. Vzhledem k tomu, že každé slovo bývá různě dlouhé, obecně platí, že jedno slovo se rovná 5 znakům. My v Orange si děláme pravidelné soutěže v rychlosti a přesnosti psaní. Ty nejlepší z nás se dostávají i přes 400 znaků za minutu. Já jsem si jistý, že pokud budete trénovat, dostanete se na podobné hodnoty také. Co chci, abyste si z tohoto videa odnesli? Počítač je naše každodenní součástí a musíme ji využívat efektivně. Proto se naučte ideálně psát všema 10 a využívat všechny klávesové zkratky. A i když proces osvojování si a automatizace všeho toho, co jsem vám tady dneska řekl, trvá, v konečném důsledku vám to dlouhodobě a mnohonásobně urychlí a ulehčí vaši práci. Jde o to, že se budete soustředit jenom na to, co si to nejvíce zaslouží. Tohle bylo jen pár tipů ohledně klávesových zkratek a práci na počítači. Chcete vidět víc rad a informací ze světa překladatelovy práce? Najdete je u nás v Hubu.